Téměř 30 let už působíme na stavebním trhu v Česku i v zahraničí. Široké spektrum stavebních prací zajišťuje sehraný tým profesionálů a nejmodernější současná stavební technika. Od zemních prací, demolic veškerých typů objektů, dopravy materiálů i techniky, výstavbu komunikací, dílčí stavební práce při zakládání staveb, opravy a pokládání kanalizace. Stavební mechanizace CZ. Svěřte se do rukou odborníkům.